Mezinárodní letiště v Dubaji. Jedno z nejrychleji se rozvíjejících letišť na světě má ambice stát se číslem 1. Start povolen. Být dokonalý ovšem není snadné. Poslední výzva pro cestující do Sydney. Gatwick, Amsterdam. Víc letadel. Spoj už odletěl. Víc cestujících. Neuvěřitelné. U tranzitní přepážky potřebuju víc lidí. A rozsáhlé stavební práce, jen aby udrželi krok. Všude je spousta lešení, nic není dokončené. Pracuje se zde non-stop. Pokud to nemilujete, tak vás to zničí. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Asi se to zaseklo. 1, 2, 3, zatlačte. Pracuje tu 60 000 lidí z celého světa. Buď tu práci zvládnete, nebo můžete jít. Jak udělat letiště v Dubaji jedinečným? Jedinečné letiště v Dubaji. Mezinárodní letiště v Dubaji patří mezi nejrychleji rostoucí na světě a jakékoliv zpoždění při velmi napjatém rozvrhu by mohlo nepříznivě zasáhnout cestující i letadla. Aero 652 Mike 13 Alfa. Každých 92 vteřin na zdejších dvou runwayích přistane nebo odstartuje nějaké letadlo. Nejrušněji zde bývá v noci. Každou hodinu zde operuje 52 letadel a projde tudy 7 000 pasažérů. Řízení letového provozu je nervovým centrem letiště. Tým 11 řídících zde zodpovídá za to, že 900 letů denně proběhne bezpečně a podle plánu. Můžete přistát na runway 30 pravá. Den ode dne ale mají více práce. Kapacita cestujících má během příštích 12 měsíců vyletět ze 60 milionů ročně až na 75 milionů. A to se týká jen plánovaných letů. Ty nouzové se nedají předvídat. Je krátce po 20. hodině a řídící letového provozu Steven Tuhy se dozvídá špatnou zprávu. Mám tu lékařskou pohotovost, letí sem. Původně měli letět do Kuvajtu, ale místo toho přistanou v Dubaji. Narazili na nějaké turbulence. Steven Tuhy, řídící letového provozu původem z Austrálie, na letišti pracuje 9 let. Mají na palubě 9 zraněných, jedna 23letá žena je v bezvědomí, Fox 11 přistanou asi za hodinu. Můžete mi zavolat záchranku? Řeknu vám, až budou půl hodiny odsud. Díky moc. Naschle. Získali jsme detaily z radarů. Letadlo vletělo do turbulencí nad Muskatem a nyní odkloní svůj let na Dubaj. Zatím neznáme rozsah zranění. Zraněný je prý i jeden člen posádky a jedna pasažérka je v bezvědomí. Salil Kolji vede tým, který reaguje na nouzové případy na zemi. Salil Kolji, směnový manažer původem z Indie, na letišti pracuje 4 roky. Mluvil jsem se záchrankou i s policií. Na cestě k letadlu jsou 4 sanitky. Na palubě letadla to muselo být děsivé, piloti asi vůbec netušili, co se blíží. Pravděpodobně se jednalo o čistou turbulenci a letadlo se propadlo o nějakých 50 metrů. Proto lidem pořád říkám, aby se poutali. To je jeden z těch důvodů. Z hlediska řídícího letového provozu mu dáme přednost. Poletí rychle, na zemi bude jako první, nikdo ho nebude zdržovat, až přistane, zamíří rovnou k bráně. Toto nouzové přistání znamená, že si tým musí poradit s dalším neplánovaným letadlem, které jim zkomplikuje už tak náročnou práci. Během několika minut se musí rozhodnout, v jakém pořadí budou přistávat plánované lety. Pár letadel si musí počkat. Dívám se na radar. 7-8 letadel má zpožděné přistání. Na takto vytíženém letišti může mít i malé zpoždění velké následky. To letadlo přistane jako první. Chybí mu necelých 5 kilometrů. Má volnou runway. Nikdo mu nebude překážet. Nikdo neodstartuje. Celkem často míváme lékařskou pohotovost kvůli jednomu člověku. Někdy je to infarkt, těhotenství nebo zranění, ale 10 lidí je dost. Letadlo právě bezpečně přistálo. Teď bude rolovat na konec runwaye, kde lidé vystoupí.
Jsme připraveni na nejhorší. Věříme našim týmům, že tento naléhavý případ zvládnou. Celkem je třeba vyšetřit 12 cestujících. 3 cestující a 1 člen posádky míří do zdravotnického zařízení na letišti, kde se podrobí další léčbě. Nabitý program letiště ale nenarušují jen zdržení ve vzduchu. Stejně nepříjemná jsou i zdržení na zemi a ta mohou stát letecké společnosti spoustu peněz. Je 40 minut po půlnoci a v terminálu číslo 3 čeká Adjoye Datu a Augustuse Fernandeze, zvaného Ogi, z týmu pro odbavování cestujících jeden z nejnáročnějších úkolů na letišti. Snaží se vypravit let EK414 společnosti Emirates do Sydney včas. Dubajským letištěm projde ročně 57 milionů cestujících a stává se tak jednou z největších světových křižovatek. Mnoho z cestujících zde přestupuje na další spoj, některé přestupy jsou ale velmi těsné. Jedním z nejtěsnějších je EK414, noční let do australského Sydney. Striktní noční zákaz vycházení v Sydney znamená, že letadlo nevzlétne, pokud se tam nebude moci dostat včas. Tuhle bránu musíme zavřít 15 minut před odletem. Augustus Fernandez, inspektor odletové brány původem z Indie, na letišti pracuje 12 let. Týmu komplikuje situaci to, že spousta pasažérů přestupuje z jiných letů a na přestup mají jen chvilku. Necelou hodinu před zavřením brány se vyskytl problém. V tuto chvíli nám chybí nějakých 207 cestujících. To je hodně, 50 minut a 200 pasažérů. Většina z nich zde přestupuje. Adjoye Data, úředník letištní služby původem z Indie, na letišti pracuje 13 let. 18 z těchto pasažérů právě přistálo. Letadlo je ale na vzdáleném stanovišti na letištní rampě. Cestující musí dopravit k terminálu autobusem, což zabere další vzácné minuty. Už jsem s nimi mluvil, autobusy jsou připravené. Pasažéři vystupují z letadla. Musíme je sem dostat co nejdříve. Madam, pokračujte prosím dál, ať můžeme dokončit pasovou kontrolu. Když to začne být trochu hektické, nastává nejdůležitější část naší práce. Pak musíme vzít iniciativu do svých rukou, aby ten let nebyl zpožděný. Brány se zavírají za 20 minut a více než 100 cestujících stále chybí. Dubaj je domovské letiště společnosti Emirates, jedné z nejrychleji rostoucích aerolinek na světě. V obřích hangárech na druhé straně letiště se o jejich letku za mnoho miliard dolarů stará specializovaný tým. Létání není nic pro mě. Já jsem údržbář. Udržuji letadla. Nikdy jsem nechtěl být pilot. Technik Mian Talat Abbas opravuje velké tryskáče už 30 let. Mian Talat Abbas, koncesovaný letecký technik původem z Pákistánu, na letišti pracuje 6 let. Při údržbě letadel nesmíte dělat žádné chyby, musí to být vždy perfektní. Jedno z letadel A330 za 208 milionů dolarů jde právě na velkou kontrolu, která probíhá každé 2 roky. Toto letadlo čeká velká kontrola. Prohlédneme ho od nosu po ocas, od špičky křídla ke špičce protějšího křídla. Celého rozebereme a zkontrolujeme kousek po kousku. Je to takový obnovovací proces. To letadlo vlastně obnovíme. Tohle letadlo je vystresované a až půjde od nás, bude šťastné. Tým musí kontrolu dokončit včas, aby se toto A330 mohlo vrátit do služby. Jakýkoliv den navíc, který stráví na zemi, stojí společnost peníze. Miana Talata dnes čeká další problém. Musí odejmout obří 1,2 tuny těžký ocas letadla, jehož design se bude měnit. Musíme vystužit místo, kde je připevněna směrovka. Směrovka je k trupu letadla připevněná 6 kovovými kolíky. Je vysoká asi 8 metrů. V tuto chvíli musí tyto kolíky nést váhu 1,2 tuny. Aby jim ulehčili, musí zvednout směrovku, aby na ně tak netlačila. Na téhle křídlovce máme 4 popruhy. Potřebujeme ji podepřít, abychom vyndali ty hlavní kolíky. To je podle mě dobré. Popruhy jsou napnuté.
Směrovka není vyrobena z hliníkové slitiny jako zbytek trupu, ale z karbonových vláken. Dokáže vydržet velké zatížení, ale zároveň je mimořádně lehká a při rozebírání se může snadno poškodit. Musí tedy sejmout směrovku správným způsobem a vyhnout se tak drahým chybám. Neděláme nic po paměti, ale všechno přesně podle procedury. Kolíky nebo šrouby je třeba vyjmout pomocí speciálního nástroje hydraulického čerpadla. Šrouby musí ven pod určitým tlakem. Vyndáme tak všechny, 3 na každé straně. Nic se nesmí pokazit. I drobné poškození může stát miliony. Malá chyba, malé nedorozumění a všechno bude špatně. Chce to trochu zatížit. Tým techniků začíná tlakovat čerpadlo. Příliš velký tlak by mohl utrhnout spoj a poškodit směrovku. Hlavně trpělivě. Na ten šroub je tlak skoro 3 tuny. Buďte opatrní, mělo by to udělat bum. Mian Talat čeká, že šroub vyskočí. Ale to se nestalo. Kontroluje, zda směrovka stále tlačí na šrouby. Pak voši, jaké je zatížení? 300. To je dobré, ne? 300 nic není. Mianu Talatovi dochází, že závěsy nenesou dost váhy směrovky. Ta pak příliš tlačí na šrouby, které se nemohou pohnout. Jediný špatný pohyb může skončit katastrofou. Jaký je tam tlak? 5. Zvyšte ho na 7. Tlak na kolík se zvyšuje. Slyšel jsem moc pěkný zvuk. Myslím, že se pohnul. Ale kolík se ani nehnul. Ještě to zvyšte. Na 15. A držte to na 15. Někdy se zaseknou, protože jsou rezavé, staré, zkrátka únava materiálu. Nyní už pracují 2 hodiny na jediném kolíku. Celkem jich je tu 6. A za 6 hodin musí být hotovi. Pokud nebude tým úspěšný, i jediný den zpoždění by mohl mít okamžitý dopad na celosvětové akce společnosti Emirates. Pokud nedokončíme kontrolu včas, letadlo přijde o své místo. Tohle letadlo by mělo letět 20. příštího měsíce. Ten samý den by se mělo dorazit jiné, takže nejde jen o jedno letadlo. Zpoždění je veliký problém. V terminálu číslo 3 zatím Ajoy a Ogi pohřešují některé pasažéry časově náročného letu do Sydney. Za 15 minut musí zavřít bránu odletů, aby se let EK414 mohl dostat do Sydney před zákazem vycházení ve 23:00. Zatím chybí více než 70 cestujících ze zpožděného letu společnosti Emirates z Velké Británie. Za cestující ze zpožděných letů odpovídá společnost zpožděného letadla a bude muset zajistit hotely a náhradní let pasažérům EK414, kteří se nedostanou k bráně včas. Vzhledem k velkému počtu chybějících umožnila společnost Emirates čekat ještě dalších 10 minut. To byla záchrana, protože další cestující přicházejí. Těch 10 minut je navíc proti plánovanému odletu. Takže pokud máme odlétat v 01:50, start se posune o 10 minut na 2. hodinu. Emirates do Sydney. Poslední výzva. Ale i přes těch 10 minut navíc jim zbývá už jen 35 minut do odletu letadla ve 2 ráno. A 49 cestujících ze 3 přestupních letů z Velké Británie tu stále není. Můžete mi někdo říct, jak to vypadá s tím Birminghamem? Máme tam 18 pasažérů. Prosím, madam. Birmingham? Další 2 přepravujeme, takže 16. Sheila, mám tam celkem 18 lidí. Rozumím, Manchester 15, cestujících na cestě. Skvělé, díky. Celkem jich je 49.
Pasažéři z Glasgowa, Manchesteru, Birminghamu odchytili je a nyní je přepravují. Jsou to dost dlouhé vzdálenosti. Dubajský třetí terminál je největší budova na Zemi, pokud jde o podlahovou plochu, která činí 500 000 metrů čtverečních. A Joy volá svým kolegům a zoufale pátrá po nezvěstných pasažérech. Už začínají ubíhat i nastavené minuty. Přestupní přepážka Glasgow. Ani jeden z 18 pasažérů zatím nedorazil. Vezeme 9 pasažérů z Glasgowa. Čekáte ještě nějaké další autobusy? Ne. U brány nikdo není. Manchester, Glasgow a Birmingham. Z jiných letů už nikdo nechybí. 43, to je pro nás velké číslo. Čekáme na 43 lidí, ale snad to zvládnou. Za 8 minut bránu zavřou. Další chybějící pasažéři zatím přicházejí. Přicházejí lidé z Manchesteru. Čekáme ještě na Birmingham. Kolik? 15. Díky bohu. Líbám tě. Čau. Prosím, postupujte. Do zavření brány chybí 6 minut. A 11 pasažérů z Glasgowa stále není u brány. Musí dorazit během několika minut. Kvůli nočnímu zákazu vycházení na letišti v Sydney totiž bude muset let odstartovat i bez nich, nebo by mohl být zrušen. V technickém hangáru společnosti Emirates vzrůstá tlak na technika Miana Talata a jeho tým, který se snaží sundat vzdorovitou směrovku z A330. Navzdory hydraulickému tlaku 15 tun nemohou ani pohnout s prvním ze 6 kolíků. Směrovku dnes musí sundat nebo naberou výrazné zpoždění. To je špatná zpráva pro aerolinky, které ztrácejí peníze za každý den, kdy zůstane letadlo na zemi. Pokud letadlo není ve vzduchu, tak nevydělává peníze, má přepravovat pasažéry a tím vydělávat na všechno tohle. Pokud budou kolíky pod příliš velkým tlakem, mohly by vystřelit ven a poškodit směrovku. Pomalu, pomalu a postupně. Hýbe se ten kolík? Mian Talat usuzuje, že nemá na vybranou a nechá zvýšit hydraulický tlak. Jděte na 20. Pomalu a postupně. Pomaličku. Je to hranice, na kterou je ochoten zajít. To bylo dobré. Jeden kolík máme, dalších 5 nám zbývá. Ten kolík samozřejmě nevypadá dobře. Začíná přicházet o povlak. Budeme ho muset vyměnit. Zhruba 7 hodin poté, co se pustil do svého úkolu, se Mianu Talatovi podařilo vyndat 5 ze 6 kolíků. Zbývá poslední. Konečně je venku a nyní se mohou dát do práce. Poslední kolík je venku, takže jsme zase ve hře. Nyní je před ním poslední úkol – zvednout směrovku na podpěrnou konstrukci na zemi. Vzhledem k velikosti karbonové směrovky s ní musí zacházet velmi opatrně, aby ji nepoškodili. Jaká je světlá výška? Dobrá, můžeme to zvednout. Hej, opatrně, nenechte se unést. Zvedejte to. Dejte tam ten popruh a pásy. Stop. Jdu dolů. To je dobrý. Po 8,5 hodinách práce tým konečně sejmul problémovou směrovku a položil ji na podpěru na zemi. Nyní ji mohou prohlédnout, zda nejeví známky opotřebení a začít s vystužováním. Pokud se nám podaří předat dál dobré letadlo, tak mě to vždycky potěší. O to tu jde. Takže pokud to zvládneme, tak jsem spokojený.
Na dubajském mezinárodním letišti se pracuje non-stop a jeho 3 gigantické terminály tudíž pracují naplno a musí zvládnout 344 000 letů ročně. Tyto stroje za mnoho milionů dolarů musí spořádaně parkovat na správném stanovišti. Je tu automatický laserový naváděcí systém, ale když selže, musí letištní naváděči navést letadlo bezpečně do těsných prostor. Nové letadlo A380 stojí 389 milionů dolarů, takže to není práce pro bázlivé. Při této práci se může pokazit řada věcí. Pracujete s letadly za mnoho milionů dolarů, která jsou navíc dost křehká. A pokud s nimi do něčeho narazíte, škody bývají veliké. A to i pokud jde o vaši reputaci. Letiště rychle expanduje a potřebuje někam umístit miliony nových pasažérů a největší letku A380 na světě. Musí tedy vycvičit i další členy personálu. John Taylor vede výcvik 8 nových letištních naváděčů. John Taylor, manažer letištního provozu původem z Velké Británie, na letišti pracuje 3 roky. Dnes večer John začíná s praktickými zkouškami. Za několik dnů je čeká jejich největší test. Posunování opravdového letadla. Můžeme? Ale John chce nejprve zhodnotit jejich praktické dovednosti. Při tréninku s autem musí nováčci navádět a zastavit auto zcela přesně. Chceme, aby si byli jistí svými signály a aby dělali správné signály. Na laika to zřejmě působí jen jako takové legrační mávání rukama, ale každý malý pohyb navádí kapitána. Když zrychlíme mávání, zrychlí i letadlo. Když zpomalíme, letadlo zpomalí. Všichni učni už na letištích v Dubaji pracovali a nyní touží po práci naváděče letadel. Siva Sankaran byl najatý z technického oddělení. Je to velká odpovědnost, protože letadlo musí být zaparkováno správným způsobem. Dobře, pane Sivo, ukažte nám, co umíte. Siva si věří, a to je dobře. Signály dokáže dávat dostatečně dominantně. To je základní předpoklad, abychom ho mohli postavit před opravdové letadlo. Zároveň ale nesmí být učni příliš sebevědomí. To pak hrozí nebezpečí, že nepřemýšlejí během celého procesu a myslí si třeba, že je to v pohodě, že mají dost místa a nejdou to osobně zkontrolovat. A pak může dojít ke kolizi s autem nebo jiným letadlem. Haló? 15 mil, 332, Charlie 24, dobře, díky. Vyzkoušíme si to na opravdovém letadle, ale musíme si pospíšit, protože je pouhých 24 km odsud. Ali, vezmi si věci. Nyní čeká prvního z 8 Johnových žáků hlavní test. Letadlo je 24 km odsud. Posledních pár hodin jsem chlapi pozoroval a hodnotil a první šanci dostali Ali. Volba Aliho byla celkem jasná. Vyzařuje z něj sebevědomí, kápe věci rychle. Je vidět, že to umí. Budeme ho muset akorát trošičku uklidnit. Ali bude nyní parkovat A330 za 208 milionů dolarů. Jedině tak John pozná, jestli tento sebevědomý nováček má na to stát se leteckým naváděčem. To je poprvé, kdy budu dělat s opravdovým letadlem. Jsem šťastný a věřím si. Uvidíme, jak se mi ho podaří zaparkovat. Od brány B-23 odlétá let do Sydney za 20 minut. Ajoy a Ogi ale stále čekají na chybějící pasažéry. Nemohou riskovat, že odletí příliš pozdě. Letadlo musí dorazit do Sydney před striktním zákazem vycházení ve 23:00. Nyní nám chybí 11 cestujících. Máme ještě 5 minut na to, abychom je dostali na palubu. Sydney? Tudy, madam. Pasažéři začínají chodit 4 minuty před zavřením brány. Je to skvělé, že už dorážejí. 7 jich ale stále chybí. A Ogi má další problém.
Někteří z těchto pasažérů se nemohou pohybovat rychle. Máme tu pasažéry, kteří nastupovali s pomocí vozíku. Zavolám na oddělení speciální obsluhy. Chybí nám tu 5 vozíčkářů. Už prošli kontrolou? Je 01:43. Brána k poslednímu dnešnímu letu do Sydney zavírá za 2 minuty. Speciální obsluha má všech 6. Víme o nich. A Joye čeká náročné rozhodnutí. Chybí mu 7 pasažérů, z toho 4 na vozíku. Pokud ale bude čekat moc dlouho, bude zrušen celý let a 418 cestujících si bude muset vystoupit. Aerolinky by je pak museli ubytovat v hotelech a dostat do zítřejších letů. O 6 víme. A co 21 Charlie? Potřebuju vědět přesně, kde teď jsou. Je čas se rozhodnout. Tak co, Ogi? Vykládáme? A Joy a Ogi musí zavřít bránu, protože jinak by letadlo mohlo dorazit až po zavření letiště v Sydney. Volám, abyste je už nevodili k bráně. Poletí ráno letem 412. 7 pasažérů nepoletí. Pouštím tento let. Díky moc, měj se. Museli jsme to nechat 7 pasažérů, z toho 4 na vozíčku. Bohužel nemohli jsme dále zdržovat let kvůli tomu zavření letiště v Sydney. 01:45. Brána je zavřená. 200 z 207 přestupujících cestujících to stihlo včas. 7 nikoli. Z toho 4 na vozíku. Ale pak, v poslední minutě odkladu... Pán Sami, můžeme přijmout všechny pasažéry, kteří jsou na cestě, ano? Povolili nám dalších 5 minut. Přijmou všechny pasažéry. Ogi, zavolej speciální obsluhu. Emirates si uvědomili citlivost situace a dali Adjoyovi dalších 5 minut, aby našel a nechal nastoupit 4 pasažéry na vozíčku. Máme povoleno je přijmout, tak si prosím pospěšte. Ale musí to stihnout včas. Pokud by to trvalo déle, letadlo by se nemuselo dostat do Sydney před uzavírkou letiště ve 23 hodin. Někdy to musíme ukončit, jinak by to letadlo nemohlo odstartovat. Neříkej, že je sem zkusíš poslat. Už máme zpoždění. Pošli je sem urychleně. Speciální obsluha pospíchá s vozíčkáři terminálem. Jedna starší žena však stále chybí. Už jsme se rozhodli a není možné to vzít zpět. Přijmeme pasažéry, kteří jsou na cestě. Znovu jsme otevřeli zavazadlový prostor. Rozhodli se dostat všechny na palubu, ale při dalším zpoždění by mohl být zrušen celý let. Nikdo neví. Pořád volám Fasile a ona stále říká, že jsou na cestě, že běží. 02:05. 15 minut po oficiálním čase odletu. Zkontroluj, jestli jede do Sydney. Už jedou. 02:07. Poslední pasažéři jsou konečně na dohled. A Ogi našel chybějící dámu. 114, tudy, madam. Všech 207 přestupujících pasažérů se dostalo na palubu. Poslední 3 pasažéři jsou zde. To je poslední. Našel jsem ji a přivedl. Díky za pomoc. EK 414 odlétá 27 minut po plánovaném čase odletu v 01:50, ale přistane ještě před uzavírkou letiště v Sydney. V odlehlé části letiště se jeden z učňů Johna Taylora chystá navádět své první dopravní letadlo. Jedná se o hlavní test nováčků, který musí zvládnout. Dokud se jim to nepovede, nemohou začít pracovat jako inspektoři letištního provozu. Určitě nejsem moc namyšlený, ale poslouchal jsem dobře. John chce, aby Ali naváděl A330.
Pokud s tebou nebudu spokojený, nebo pilot nebude dělat přesně to, co mu říkáš, tak buď řeknu, ať ho zastavíš, nebo si od tebe vezmu praporky. Chci uspět a ukázat svému nadřízenému, že si věřím a že si povedu dobře. Už jede. Vidíš ho? Ano. Ali musí dávat pilotovi přesné signály, aby zaparkoval letadlo A330 na správném stanovišti. Nech ho přijet k tomu autobusu a pak začni dávat signály. Užij si to. Díky. Pošli ho dopředu, ještě nezatáčej, dopředu. Ali udělal první chybu. Příliš brzy signalizoval A330, aby zatočilo. Pilot ho naštěstí ignoroval. Pokračuj. Teď ať zatočí. Pravou ruku dolů, to je ono. Vidíš, jak zatáčí? Dobře. Teď ho naveď k té čáře uprostřed. Ať zatočí ještě trochu doleva. Ali nyní musí opravit pilota, aby jel přesně po středové čáře. Ať se drží rovně. Stůj pořád na místě. Vedeš si dobře. Jdi doprava, pořád. Trochu rychleji. A zastav ho. Kromě úvodního brzkého pokynu k zatáčení zvládl Ali svou první naváděcí zkoušku dobře. Měl jsem trochu strach, protože je tu strašný hluk a musel jsem se koncentrovat. Jaké to bylo? Měl jsi strach? Ano, trochu, ale jinak to šlo. Nebylo to tak snadné, jak jsi myslel, co? Ale odvedl si skvělou práci. To ti dá dobrý základ. Dobrá práce. Jako druhého z 8 studentů chce John vyzkoušet Sivu. Usmívej se a užij si to. Je to tvoje první letadlo. Budeš trochu nervózní, ale neboj. Máš na to. Siva bude navádět 777. Jsem trochu nervózní, protože je to poprvé, co parkují letadlo, navíc tak veliké. Nejhorší je spanikařit, zahodit praporky a odejít. Proto stojím blízko u nich, abych je zastoupil, kdyby se něco stalo. Nadešel čas lámání chleba. Pilot 777, který právě přistál, potřebuje jasné signály, aby zaparkoval na správném stanovišti. Pošli ho dopředu. Pokračuj. Počkej, až bude mít čumák u středové čáry a pak ho naveď doleva. Pokračuj, pokračuj, pokračuj. Tak je to správně. Začal si trošku brzy, ale to je v pohodě. Přiveď ho sem, to je ono. Pokračuj, pěkně rovně. Ne. Místo toho, aby držel letadlo na středu, Siva signalizuje pilotovi, aby zatočil doleva. To ne, rovně, Sivo. Pak panikaří a ukazuje pilotovi, aby zatočil doprava. Ne, rovně, Sivo. Teď ustup a buď čelem ke kapitánovi. Sivova první zkušenost s naváděním letadla neproběhla dobře. Nesmíš signalizovat rychlou změnu směru a pak hned další. Pochopil jsem, že i malá chyba může mít velké následky. Siva udělal několik podivných signálů doleva a doprava, zatímco letadlo rolovalo. Ještě to bude chtít trochu času a další zkoušku na ostro. Ale za 2-3 týdny to snad zvládne a bude moci navádět letadla sám. Jdeme do dodávky a pojedeme domů. Mezinárodní letiště v Dubaji se chce stát největším mezinárodním letištěm na světě. A protože se už brzy naplní jeho kapacita, rychle staví další obří halu za 3,2 miliardy dolarů, do které se vejde dalších 15 milionů pasažérů ročně. Máme tu tolik práce. Letiště zoufale potřebuje i nová stanoviště pro letadla. Emirates si od Airbusu objednala 90 dalších A380 a potřebuje pro tyto obří tryskáče udělat 33 parkovacích míst u nové letištní haly.
Nemůžeme si dovolit selhat. Tohle je Dubaj. Jumah Al Mazrouj musí tuto obří halu dokončit včas. Jsme pod velkým tlakem, ještě to nemáme hotové. Stanovili jsme si termín na leden a už máme říjen a já vidím, že čas utíká velmi rychle. Nedá mi to spát. Jumah Al Mazrouj, stavební projekty původem ze Spojených arabských emirátů, na letišti pracuje 6 let. Hala je plná dodavatelů, za 80 dní by sem měli přijít pasažéři a tlak na stavitele je enormní. Každodenní tlaky, logistika. Při takhle rychlé práci se nemění plány ze dne na den, ale v průběhu dne. Hýbe se to tu strašně rychle. Nemůžeme si dovolit udělat chybu. Pokud objevíme nějaký slabý článek, tak ho vyměníme. Buď to zvládnete, nebo jdete pryč. Dnes musí o svých kvalitách přesvědčit Jumah. Nový terminál budou už za 2 dny testovat falešní cestující. Potřebuju, abyste to celé dodělali. Za hodinu tu proběhne inspekce, která posoudí, zda je místo připravené na testování. Jumah tlačí na pracovníky, aby všechno dokončili. Nepotřebuju mít na letišti kamarády. Potřebuju, aby to bylo hotový. Až to bude hotový, můžeme se kamarádit třeba do smrti. Proč tu potřebujeme kolejnice? Aby mohli jet přímo dolů. Ale tady žádné vozíky nebudou. Miles Jones ví, že Jumahovo uklízení na poslední chvíli už toho moc nezmění. Jumah se snaží ještě dohnat, co není hotové, ale už mu chybí jen hodina a co není udělané, to už se nestihne. Miles Jones, projektový manažer původem z Austrálie, na letišti pracuje 7 let. Úspěch nebo neúspěch zkušebního testu bude záviset na tom, zda jsou značky v hale na svém místě a zda se podle nich dá zorientovat. Dnešek je velmi důležitý. Systém značení musí být připravený. Zkoušíme 10 z 20 bran. Ty musí být v pořádku, jinak to neschválíme. To volá on. Ano, Jumahu? Schůzka je v 9:30. Zavolám jim hned. Neboj, měj se. Myslím, že to bude velmi těsné. Tento test je pro Jumaha klíčový. Musíme to zakrýt, takhle to nemůže zůstat. Pokud inspekce odhalí, že značení k odletovým branám není připravené, bude pozítřejší test se zkušebními pasažéry katastrofa. Jumah se opravdu hodně snaží. Napracoval tu spoustu hodin a pokud to nedopadne dobře, nebude nadšen. Zrušení testu by mohlo znamenat, že se hala neotevře včas. Ale ať už bude hala připravená nebo ne, 15 milionů nových pasažérů ročně a 33 nových letadel A380 už je na cestě. Ale ne všichni pasažéři potřebují dobré značení. V těch klecích jsou 2 a 2 sloni. Celkem převážíme do Pekingu 4 slony. Adil Usmání, zavazadlový inspektor původem z Indie, na letišti pracuje 10 let. Adil Usmání musí zajistit, aby tito mladí sloni dorazili do Číny v pořádku. Musíme zajistit, aby vyšli ze skladu ve správný čas. Musíme je tedy přemístit 35 minut před odletem. Letí z Harare. Přiletěli ve 6:45 a letí teď, takže byli na zemi asi 5 hodin. V roce 2012 prošli přes dubajské letiště více než 2,2 milionu tun nákladu do 95 zemí světa, od květin a ovoce až po stroje a koně. Těmto mláďatům slona afrického je mezi 26 a 32 měsíci. Adil odpovídá za exkluzivní opatření během jejich přepravy. Musím oznámit posádce, že máme v nákladovém prostoru speciální pasažéry, aby tam udržovali patřičnou teplotu. Začínají být nevrlí. Mohamed Morsi pracuje na letišti rok, ale dnešní náklad je pro něj něco nového. Kolikrát jsem už nakládal slony? Tohle je poprvé.
Mohamed Morsi, vedoucí týmu na nákladové rampě původem z Austrálie, na letišti pracuje rok. Jedna klec se slony váží 1977 kg a ta druhá 2025. Celkově tedy váží přes 4 tuny, takže jsou pěkně těžcí. Sloni zamíří do nákladového prostoru letadla B777 s regulovanou teplotou. Celková kapacita nákladového prostoru je 22 tun. Stejně jako ostatní cestující, i tito sloni mají v ceně letenky občerstvení. Mají svoje jídlo a vodu. Budou v pořádku. Všechny dveře zavřené, zařízení je pryč. Bude to trvat kolem 7 hodin, než sloni dorazí do svého nového domova v čínském Pekingu. Do nové haly A380 za 3,2 miliardy dolarů dorazili Damien Bolton, šéf oddělení operační připravenosti a letištní přepravy, a jeho konzultant Ben, a začíná inspekce. Pokud budou spokojeni se značením během testovací cesty z 3. terminálu k odletovým branám v nové hale, schválí test s falešnými cestujícími, který by měl proběhnout za 2 dny. Čekáme, že všechny hlavní cesty pro pasažéry jsou hotové. Půjdeme k odletům a budeme sledovat značky. Musíme si být jisti, že pasažéři dokážou najít své brány. Damien Bolton, šéf oddělení operační připravenosti původem z Velké Británie, na letišti pracuje 3 roky. Pokud usoudí, že se pasažéři nebudou schopni orientovat, zruší chystaný test. V sázce je hodně. 15 milionů nových pasažérů musí najít cestu k odletovým branám, až se za 80 dní otevře nová hala. Nebo tu nastane chaos a lidé nebudou stíhat lety. Pojďme se koncentrovat. Až ti lidé přijdou, budou chtít vidět, jestli se dostanou na požadované místo nebo ne. A nechci slyšet nějaké dohadování o tom, jestli je to správná značka nebo ne. Jumach je dnes pod velkým tlakem. My samozřejmě nechceme rušit žádný z našich testů. Nebudu rozdávat papíry všem, stačí nám jeden. Ale můžete říkat své komentáře a obavy. Ben Coulson, projektový manažer původem z Velké Británie, na letišti pracuje 5 let. Inspekční tým vyrazil na kontrolu. Tamhle na tom světelném boxu by měla být cedule. To stačí zapojit a bude to. Řekli nám, že tam má být značka, takže to budou muset opravit. Tamhle není ani světelný box. Než uděláme ten test, musí všechny značky vyzkoušet, jestli dávají smysl. Bude to hodně práce. Tohle ještě nefunguje. Je mi líto, Dave. Problémy nejsou jen se značkami k odletovým branám. Tudy se dál nedostaneme. Jedny z dveří na testované trase jsou zamčené. To není dobré. V den testu by to byl docela problém. Problém by byl, že bychom pak ty lidi museli najít. Je tu víc nedostatků, než by mělo být. Pokud budou cedule v takovémto stavu, pasažéři hledající odletovou bránu snadno zmeškají svůj let. Už tu měly být všechny cedule a obrazovky s letovými údaji. Jak můžete vidět, horní patro má velké zpoždění. Nižší patro s přílety, kde jsme právě teď, je na tom o dost líp. Ale celkově máme dost velké zpoždění. Nevypadá to dobře. Můžete se na chvíli zastavit? Myslím, že je jasné, že v tuhle chvíli na ten test ještě nejsme připraveni. Už tu mám všechny cedule. Jenom jsme je ještě všechny nenasadili. Jumach bojuje a snaží se změnit rozhodnutí o odvolání testu. V úterý tu ty cedule budou. Už je máme. Ale chybějící cedule rozhodly o tom, že dnešní test skončil neúspěšně. Test se zkušebními pasažéry byl zrušen. Šlo nám zejména o to, jestli pasažér dokáže najít cestu ke své odletové bráně, a na základě toho, co jsme viděli, musím říct, že nedokáže. Damien je neoblomný. Hala není ve stavu, kdyby sem bylo možné poslat 243 zkušebních cestujících. Cedule tu nejsou, s tím se nedá nic dělat. Čeká je tu ještě hodně práce. Zrušení testu znamená, že nová hala možná nebude připravena pojmout nové cestující a letadla v plánovaném termínu za 80 dní. Nemůžeme naplánovat test a za 2 dny ho zrušit. Nemáme čas, abychom mohli přesouvat termíny.
Bez hotové nové haly letiště nepojme nových 15 milionů pasažérů ročně a 33 nových obřích supertryskáčů. Musíme ukázat všem našim podílníkům, že letiště je připravené, než sem začneme pouštět opravdové lety.